sometimes giving some massage on the liver region. Někdy je dobrý si promasírovat, kde jsou orgány, jako ledviny. To je velice dobrý, ale často na to zapomínáme. Protože pořád myslíme jenom na jezení jídla. Pořád myslíme na jídlo a spaní a pití a mluvení a na různé hádky a konflikty. Jsme pořád zaměstnaní na internetu a tak dále, ale v každodenním životě zapomínáme, jak se postarat o spoustu běžných věcí, které jsou velice důležité. Takže zpátky k tématu. Já jsem se fakt přímo cítil, že ty prsty mě prosí o tu masáž. Že jsou rádi, že jsem se na ně po dlouhý době vzpomněl. A mají pravdu, protože neměl bych je zanedbávat. Vidím, že jste unavený. Se vám zavírají očička. Já už to rychle ukončím. Dával jsem vám příklad organického celku. Tělo a duševní systém je velice dobrým příkladem toho organického celku, který v sobě má ty různé elementy, ty různé entity. Naše očička, nos, uši, jazyk, krk, srdce, plíce, játra, ledviny, žaludek, prostata, všechny tady tyhle části jsou oddělený entity, nervová soustava. Je to úžasné vidět, že i během spánku to všechno tak dohromady funguje. Takový harmonický spolupráci. My to neovládáme. Během našeho spánku, když chrápem, tak ve skutečnosti neovládáme sami sebe. Ale i přesto následující zákony přírody, který nastavil nejvyšší stvořitel, všechno funguje. Všechny orgány fungují a dělají to, co mají. Harmonicky spolupracují. Organicky spolupracují. To je úžasná realita. Ale když jsme falešně pyšní na to, že my děláme tohle a nebo děláme tamto, já a moje, neustále. Měli bychom se zeptat nás samotných. Kde je ten, co to dělá během toho, co spíme? Ty si když se zeptáte, kdo se o to všechno stará ve spánku, odpověď, co získáš je, že se spojíš s vyšší duchovní realitou. Je to pravda, během spánku nic neovládáme. A dokonce často i během toho, co jsme vzhůru, tak my velice těžko ovládáme naše vnitřní orgány. Všechny fungují sami o sobě. Není to tak? Srdce, plíce, žaludek, ledviny. Všechno funguje samo o sobě. Naopak, oni nám pomáhají našemu fungování. Because they are working basically
Protože oni fungují. The original way, they are keeping us alive. Oni nás udržují naživu. Making us work, thinking and doing other things. Aby jsme mohli dělat další věci, protože kdyby správně nefungovali, tak my bychom taky nefungovali. So who is working who? Takže kdo... To je překladatelský oříšek. So, therefore, things, the five elements in our life, everything in our life has to be working, musí fungovat skrze harmonickou spolupráci jako organický celek. In the spiritual world, a v duchovním životě, in the world of the spiritual cultivation, v životě duchovní kultivace, ve světě duchovní kultivace, devotional life, kultivace našeho oddaného života, applies. Stejný princip je aplikovaný. Okay. Different spiritual limbs, na různé duchovní části, limbs, je to kultivace různých oddaných částí. A tady tyhle ty části by měly taky fungovat dohromady harmonicky. Balance and cooperation. A ve správné rovnováze a spolupráci. Each is quarreling with the other, pokud se jedna hádá s druhou, pokud je tam konflikt mezi něma, tak je to nezdravý. Pak je chápáno, že to není správný způsob kultivace duchovního života. As soon as some imbalance, jakmile something going wrong in our body, we can feel něco nastane špatného v našem těle, tak onemocníme a cítíme, že well. Něco špatného, že se necítíme dobře. As soon as the harmonious cooperating way, jakmile to harmonicky začne spolupracovat, všechny ty naše smysly a orgány jsou narušený, tak potom se cítíme nemocný a necítíme se dobře. Víme, že něco je špatně s naším tělem a podobným způsobem. V těle skutečný duchovní kultivace. Complete spiritual cultivation, ideal spiritual cultivation. Ve světě ideální duchovní kultivace. Different spiritual limbs. Různý duchovní. Different limbs of spiritual practices. Části duchovní praxe, vyšší duchovní praxe. Should be cooperating with each other. By spolu vzájemně měli spolupracovat. Should be working harmoniously like an organic whole. By měli harmonicky fungovat jako organický celek, protože zapotřebí jsou všechny. And then everything goes on very fine. A potom všechno bude fungovat velice hezky a velmi krásně. Když jsou v konfliktu, tak pak přichází zmatek, pochyby, věci nefungují moc hezky, přichází frustrace. A cítíme, že nejsme schopni kultivovat vhodným způsobem. So, like for our body, we do need to take care of everything, our whole parts of body. V našem těle se potřebujeme postarat o všechny části. Některé části jsou důležitější a některé méně. Ale pořád se musíme postarat o všechno. Not only our head and face, nejenom o naši hlavu a o obličej, ale taky o naše prsty. Okay. And our little, little things. A o různé drobné části těla. So, therefore, in the holistic healthcare principles, což se týká celkové péče našeho zdraví, tak každá část našeho těla by měla být opečována. Okay. Not only going to the salon and taking care of hair so nicely. Nejenom, že půjdeme k holičovi a necháme si nějak pěkně učesat hlavu, vlasy. And ignoring about our liver. A nepostaráme se o naše orgány. Our heart. Naše srdce, žaludek, játra. We have got so many illusory ways of taking health care. Máme tolik iluzorních způsobů péče o zdraví. To make look good and beautiful in the other size. Aby jsme vypadali krásně v očích ostatních. More beautiful, more aby jsme vypadali hezky a chytře a talentovaně. Expert in the other size, while we are forgetting. Zatímco zapomínáme side, se postarat o naši vnitřní stránku. Zapomínáme se postarat o nás samotný. Because when sometimes we are standing up before ourselves and judge někdy how am I taking care of myself, we know
Když si řekneme, jak moc se o sebe staráme, tak víme, že můžeme najít spoustu chyb a spoustu věcí, které zanedbáváme. Jak zanedbáváme naše vlastní zdraví tolika způsobama. Klademe tak velký důraz na to, aby jsme vypadali hezky a cítili se hezky extrovertním způsobem. Ale zapomínáme vypadat krásně a dobře uvnitř v nás. Uvnitř nás samotných. A jsme pak velice extrovertní a nemáme čas být introvertní, aby se skrze introspekci postarali o naši niternou existenci, o niterný systém zdraví. Takže můžeme vidět, že spousta úspěšných lidí ve světě, kteří mají peníze a pozice, ale jsou velice nemocní. Jejich zdraví se jim rozpadá. I když jsou tak neskutečně bohatí a tolik peněz, tolik dobrýho jídla, ale nemůžou si to vychutnat, protože musí držet nějakou striktní dietu. Nemají to štěstí, aby to jedli a vychutnávali si to. I když mají spoustu jako peněz a síly. A často chudý člověk, který nemá peníze na to, aby si koupil tolik vynikajícího jídla, ale jakýkoliv dobrý jídlo získají, tak to zhodnou. A velice si ho vychutnají. Užívají si ty chuti tak moc. Ne, jako ten bohatý člověk, který má tolik peněz na to, aby si koupil jakýkoliv vynikající jídlo, ale nemůže nic jíst, protože mu to doktor zakázal. Může jíst jenom nějaký bez chuti obyčejný věci, protože má nějaký vysoký tlak nebo žloutenku nebo... Bohatí lidi si můžou koupit nějaký luxusní matrace, ale nedokážou spát potom, nejde jim usnout. Mají nespavost. Ale chudej člověk si lehne pod strom, nebo kamkoliv na podlahu a hnedka chrápe. Užívá si hlubokýho spánku. Můžu dát ještě další spoustu příkladů tímhle způsobem, ale... Get you all out of patience. A nechci, abyste začali být netrpěliví. So in this way, takže tímhle způsobem, why am I giving this example? Proč dávám tyhle příklady? Those rich people, tihle bohatí lidi, outwardly successful people are really navenek successful. Úspěšní lidi jsou fakt úspěšní. Společensky. In respect of making huge amount of money, vydělávají spoustu peněz. And some getting some political positions. A mají nějaký politický pozice. But their very lifestyle, their own life. Ale jejich samotný život je tak nemocný. Co se týká zdraví. Mind is also so sick because of nasty politics. Jejich mysl je taky nemocná kvůli veškerým těm politikám, který dělají, takže ani na mysli nejsou zdraví, protože jejich mysl je tím naplněná. Oni bohatnou tím, že vykořisťují ostatní, takže tam jsou taky nějaké reakce. Mentálně nejsou tak šťastní. Někdy jsou nějaký šéf mafie může z dálky vypadat jako velice úspěšný a mocný člověk. Ale oni sami ani nedokážou v noci klidně spát, protože neví, kdy budou zavražděni. Oni ani nemají to štěstí, aby spali jako každý obyčejný člověk. Nemůžou mít víru ani těm nejbližším lidem, který je obklupují, protože je chtějí zavraždit a převzít jeho pozici, protože takhle on sám se dostal k té pozici skrze zradu a politiku. And all kinds of nasty ways, you know, cruel ways, they rose up to the power. Oni povstali, oni se dostali
k si k moci právě nějakýma takovýma způsobama, ale jaký to má smysl? Když pak nemají klid, nemůžou v klidu spát, nemůžou v klidu jíst, pořád žijou ve strachu. Honí je policajti, dávají je do vězení. Spousta lidí jim nadávají. Nikdo k ním nemá úctu. K čemu to je? Že ovládají filmové hvězdy a politický vůdce tou svojí silou, když oni sami nejsou šťastní ve svém životě. Oni sami nejsou respektovaní, nejsou šťastní. Tak k čemu je tolik peněz a takzvaná síla? Proč dávám všechny tady tyhle příklady? Na pohled spousta lidí vypadá velice úspěšně a mocně, co se týká nějaké síly a pozice, ale uvnitř v jejich vlastním životě jsou velice prázdní, dutí a velice chudí. Když se opravdu podíváš, když se podíváš do jejich života, tak vidíš, jak trpí. Jsou velice neklidní. Mají velké napětí, jejich tělo dobře nefunguje, jejich mysl je plná napětí. Nemají klid a nemůžou dobře spát. I když na pohled vypadají velice úspěšně. Mají tolik peněz a tolik takovou pozici. Ostatní se jich bojí. Zatímco oni sami se bojí smrti. V každý moment, kterýkoliv moment se může dostavit smrt a oni můžou umřít. Takže zatímco se stačí vystrašit ostatní, tak oni jsou taky vystrašení přirozeným způsobem. Ani s tím nenadělají. Cannot do anything handling with the sickness, protecting themselves from sickness, from mental sickness, physical sickness. Nedokážou se ochránit před mentální a tělesným nemocí. I když navenek vypadá, že jsou úplně v pohodě a že se jim daří. Protože tam taková disproporce. Oni se starají o ty vnější věci. Tak pěkně. While they forgot to take care of their own selves, zapomínají postarat se o sebe samotné. They neglected to properly to zanedbávají taking care of their own o to, aby body, se správně postarali o jejich vlastní tělo, mysl a jejich skutečné so zdraví. Such positions, there were such people are proto takovýhle lidi found into that position. Jsou v téhle pozici. Okay. So we have to be perfectionists. Takže musíme být perfekcionisty. Take care of outside as well as inside. Musíme se starat o venek stejně jako vnitřek. Internal or internal being as well as outer being. A naše vnější a stejně jako vnitřní a oboje harmonicky dohromady. Ve vzájemný harmonický spolupráci. Jako organický celek. Pak to bude ideální. Nitai Gaur Premanande. Harivo. Quiet. Natural energy. Skrze tady tuhle tu přirozenou přírodní energii. Very practical. Je to praktický. They felt, they meditated through silence. Skrze ticho meditovali. In the lap of nature, v lunu přírody. Without any artificial distractions of the modern society. Aniž by rozrušovali nějaký ty rozruchy moderní společnosti. They just felt. They just wanted to feel and felt. Chtěli cítit a taky cítili, se vcitovali. Natural energy as expansion of the supreme divine truth. Přírodní energie jako do expanze nejvyšší duchovní pravdy. As it is, they just wanted takový, to feel je. It. Oni to chtěli pocítit. Feel into its consciousness. Chtěli se vcítit feel do jejího vědomí. Energy. Do její energie. Natural energy as přirozený it is. Energie takový, jaká je. Without any presupposed prejudices, bez nějakých předsudků, myšlenek, feel about it. Jak by to měli pocitovat. Just open měli jenom otevřenou mysl, otevřený srdce. And just felt into the wonderful energy of the a cítili se do úžasné energie vesmírné povahy, přírody, přírodní krásy, takový, jaká je. Like the
sometimes like the way a small child stejně jako někdy malý dítě dělá věci intuitivně. Rather than following any judgmental ways. Není nějaký jako neposuzuje to. Often feeling into the things, feeling into často se vcituje do věcí. Some subtle energy and consciousness. To je nějaký subtilní energie a vědomí. Intuitively, following some spontaneous intuition. Spontánně a intuitivně. Rather than our imposed thoughts. Spíše než nějakýma předsudkama nebo myšlenkama a toto je nejlepší způsob. Just feel it as it is. Jen to pociťuje tak, jaký to je. Simply make your relationship with it as prostě s ním udělejte váš vztah tak přirozený, jaký je. Knowing it, you're actually touching some part of God. Budete vědět, že se dotýkáte nějaké části Boha. Through this expansion of natural energy. Skrze tuhle expanzi přírodní energie. But that touching with God is very subtle, fine. Ale tenhle dotek s Bohem je velice subtilní, velmi jemný. Feeling into God consciousness. Cítování se do vědomí Boha. Through cosmic consciousness. Skrze vesmírný vědomí. Through consciousness of the nature. Skrze vědomí přírody. Through the feelings of the natural energy. Skrze other than extension of procítění přírodní energie, která není čím jiným než expanzí Krišnovy energie. Extenzí, pardon. Very real. Je to velice skutečný. Very wonderful. Velice úžasný. Mystical. Mystický. Very soothing. Uklidňující. A velice zdravý. Very close to our human life. Velice blízký našemu lidskému životu a zdraví. Much closer than je to mnohem bližší. Many things artificially created. Než spousta uměle vytvořených věcí v lidské společnosti. Okay, defining as civilization, human civilization. Kterým se říká lidská civilizace. But this is our original civilization. Toto je naše původní civilizace. Created by the supreme creator. Kterou stvořil nejvyšší stvořitel. So conducive, so congenial, favorable, so favorable and congenial. Je tak příznivá. Congenial to our mind and heart. Naší mysli a našemu srdci. To our physical and mental health. Našemu fyzickému a duševnímu zdraví. Samozřejmě. Commonly time to time we also čas need od human času association. Potřebujeme lidskou společnost. Living in such places with some like-minded friends. Máme žít s like-minded, like-hearted lidmi jakoby stejného rozpoložení. That will be more wise. To je moudřejší. Otherwise, if someone untrained goes on to be living. Protože když někdo netrénovaný bude žít alone, na takovémhle místě samotný. He will be feeling loneliness. Tak pocítí osamocení. Nějaký moment se bude cítit sám a bude trpět a veškerá přijde o veškerou radost. Nejlepší je žít na takovýchhle místech s dobrýma přátelema stejného naladění. A dokud nezjistíte, jak přímo mít jakoby výměnu s přírodou. When someone learns the art, když se někdo art, naučí like do, to umění, stejně jako to dělají jogíni, že se přímo relating to, connecting to, reciprocating with the surroundings, nature, s tím okolím, s tou přírodou, speaking to the trees, speaking to mluví the se stromama a se zemí, reciprocating with the mother earth, mají výměnu vzájemnou s matkou zemí, he or she will never feel alone. Tak samozřejmě takovýhle člověk se nebude nikdy cítit osamocený. Nikdy because se nebude cítit sám. Can have live reciprocation. Protože může mít tu živoucí výměnu. It is also possible. To je taky možné. On the subtle dimensions. Na subtilní dimenzi. Basically, you know, all our feelings start. V podstatě všechny naše city začínají skrze intuici, intuitivním způsobem. This
amazing to think. Je úžasný si říkat, kolik umělých věcí je vytvořených v našich životech. Oni jsou sice napomocní. O tom není pochyb. Že pomáhají našemu životu, ale ne tak moc jako příroda samotná. Nejsou tak napomocní jako příroda. Naše tělo, duch a mysl jsou tak blíze spojený s Panchamahabhutou, pěti prvkama. What are the five elements? Co je těch pět prvků? Earth, water, air, fire, ether. Yes, good. Marcel remembers very nicely. Earth, air, water, fire, ether, you said? Space. Ether neboli prostory. Kiti abtej marubhum. Kiti means earth. Kiti znamená země. Ab means water. Ab znamená voda. Teja means fire. Teja je oheň. Maru means wind or air. Maru je vítr nebo vzduch. Bhum means sky or space. Bhum je prostor nebo nebe. So, our whole existence of life, especially celá životní existence, zejména biologická existence našeho života a žití, living life so closely related, je tak blízce spojena tady s těmahle pěti základníma prvkama. We cannot live without these. Nedokážeme bez nich žít. Another example. Dalším příkladem je, when we know, when we truly learn, že když opravdu víme, když se naučíme, když jsme experti, to make proper appropriate use of these five elements. Když dokážeme tyhle prvky správně využít lifestyle, v našem životním stylu, living, v našem žití, in a very balanced way, harmonious velice way, vyváženým harmonickým způsobem, all these five elements become so friendly, pak těch pět prvků začne být tak přátelských, tak nápomocných, tak zdravých. But as soon as we make misuse of them, ale jakmile začneme zneužívat, tak nás zničí. They can destroy us. Můžou nás zničit. Same five elements which are nurturing our life. Stejných pět prvků, které vyživují náš život. If misused, misapplied, když jsou špatně použitý, implemented in our life, can destroy, když jsou nevhodně použitý v našem životě, tak můžou náš život zničit. If there's too much wind, too much air, když je příliš větru, příliš vzduchu, tak už nedokážeme dýchat. Udusíme se a umřem. A když není žádný vzduch, tak taky umřem. Když je příliš mnoho ohně, tak zhoříme. A bez ohně zase se budeme chvět zimou. Nic neuvaříme. Nebudeme schopni získat dostatek tepla k pohodlnému životu. Nebo budeme moct vařit. Nebudeme moct ani vidět, pokud nebude žádný oheň. A i když ten oheň bude zase, když ho bude moct, tak zničí náš život. Same earth retains us, sustains us. Ta stejná země nás udržuje při životě. And during the earthquake, what happens? Ale když je země třesko, tak co se stane? Devours us. Tak nás může pohltit. During earthquake, oh, it is causing our death. Při zemětřesení tak může způsobit naši smrt. Oh, we love to see ocean. Rádně koukáme na oceán. Love to enjoy. Majestic oceanic beauty. Rádi si užíváme ty vznešený krásy oceánu. Comfortable shelter. Když máme nějaký pěkný útočiště. Directly into the ocean, ale water without, kdyby jsme byli uprostřed toho oceánu bez nějaké ochrany, tak by to bylo asi celkem strašlivý. A místo toho, aby jsme si to užívali a vychutnávali tu nádheru oceánu. Those who are surfing. Ti, kteří surfují, kteří si užívají surfování na oceánových vlnách, tak si to užívají jako velký dobrodružství, ale když udělají jakoukoliv malou chybu,
They are drowned. And then all the joy tak se začnou topit a veškerá radost z dobrodružství se změní ve smutek. Sky also. A taky nebe je úžasným útočištěm a nedokážeme bez něj žít. Nedokážeme žít bez žádných z těchto pěti prvků, ale jakmile je zneužijeme, tak to může zničit náš život. Proč to vysvětluju? Clearly point out, abych jasně poukázal na to, that everything že všechno in this beautiful creation, se vytvoření v tomhle nádherném stvoření, tomhle vesmírném stvoření, has got proper applications má správnou aplikaci a špatnou aplikaci. Správné použití a zneužití. Even our human life, dokonce i náš lidský život, naše tělesná konstituce. Může být zneužita. Můžeme zneužít naše těla špatným způsobem a nebo je využít správně. Když ho zneužijeme, naše tělesnou existenci, tak nám to přinese tolik utrpení. Tolik reakcí. Velký rozrušení. Nemoc. But as we consciously make proper use, ale když vědomě budeme naše tělo používat správně, tak nám přinese štěstí, zdraví, požitek, štěstí toho zdraví. That's the healthy conception of life. Takový zdravý životní koncept. Have a healthy body and mind and spirit. Je důležité mít zdravé tělo, ducha a mysl. Healthy body, healthy mind, healthy spirit must be connecting together like in a garland. Tyhle tři věci se musí spojovat dohromady jako girlanda. Connecting together, they complement each other in a circular. Vzájemně se doplňují kruhovým způsobem. Healthy body, zdravé tělo, favorably contributes to the mind, make it healthy. Příznivě podporuje healthy zdravou mysl. Favorably contributes to have a healthy spirit. A zdravá mysl zase pomáhá again, zdravýmu duchu a zdravý duch zase příznivě napomáhá k tomu, aby měl člověk zdravý tělo, mind, zdravou mysl. And healthy body, healthy mind also contributes to have a healthy spirit. A to taky pomáhá so zdravýmu duchu. Mind also contributes to healthy body, takže healthy spirit. Zdravá mysl pomáhá zdravýmu tělu spirit, i zdravýmu duchu. Body contributes to healthy mind. So, a takhle se to. Je to všechno vzájemně propojené. Jedno doplňuje druhý. Jako v organickém celku. Někdy mluvím na základě mých malých maličkých realizací. Někdy se koukám na špičky mých prstů nebo prstů u nohou. I love to do it sometimes. Já to rád dělám. I began to relate to each and every part of my body. Že se někdy spojuju s každou částí mého těla a chápu. They are all interrelated, but they are separate entities. A dívám se na nich jako oddělené entity. I když každá část mého těla, našeho těla, je tak neoddělitelně propojená. Ale každý z nich je oddělenou entitou.